chiamo un abitavo da parte di Václav Havel. Era jedna z Čechů a třetím. Víš co, já jsem tam tam byl. Víš co, ale vám tady mi si to víc, karoč gava, kde by neprac mi dal. Tam co ta inglesuri, co je co dineba. Kýka co? No da je galila. Zapaze je bazre, da, Frank zapaze. Arbita zapara, politika za mnou, protože gíjaze. To čvensko, vše na irikacitko. A jesu nám jinde utkra. Václav Gačečilace.